Ahoj, tady Arvenka, vítám vás u svého 5. let's playe ze hry Brothers. Hnedka na začátek, ještě než začnu hrát, vám zase řeknu spoustu novinek, které mám. Takže teďka, jak jste si určitě všimli, se chvíli nenatáčela nebo nevycházely videa, protože bylo spoustu práce a nebyl na to vůbec čas, ale ode dneška mám zase spoustu času, takže budu zase přednatáčet miliardu dílů, takže vám budou vycházet díly zase každý den. Takže jupí, chtěla jsem toho ještě daleko víc, a už jsem to zase všechno pozapomínala. Doporučuji všem, aby sledovali Facebook, protože na Facebooku vždycky píšu ty novinky a odkaz máte v popisku videa, jako u každého videa, a fakt to sledujte, protože koho ty novinky zajímají a to, co se děje kolem mě a takhle, tak určitě to najdete tam. No, budu natáčet určitě zase teďka v nejbližší době Dotu a Lolko, takže asi nejspíš budu zvát nějaký diváky, takže vás nejspíš někteří, kteří budou mít zájem, vždycky předtím, než jdu natáčet, tak píšu právě na Facebook, jestli někdo nechce jít, jestli se někdo nechce přidat a takhle. Ještě nevím, jestli fakt budu někoho zvát, nebo jestli to vůbec budu natáčet, ale pravděpodobně jo. Každopádně se zase blíží Vánoce, takže zase vyjde speciální díl na Vánoce, jako každý rok u mě. Určitě víte, co to je, pro ty, kteří nevědí, tak se schválně nechte překvapit. A taky bych chtěla opět zkusit streamovat. Minule mi to nevyšlo, protože mám prostě špatný internet, není tu možnost mít lepší internet, ale brácha mi pořád říká, že bych mohla streamovat, kdybych to měla líp nastavený, takže to nechám nastavit jeho a uvidíme. Určitě budu potřebovat někoho, kdo mi bude říkat, jestli to jede dobře nebo nejede dobře, a ještě vůbec uvidíme, jestli to budu zkoušet a takhle. To je snad všechno, co jsem chtěla říct, ono toho bylo strašně moc, já jsem to fakt všechno zase zapomněla. Ale snad jo, snad jsem řekla aspoň většinu. Jo, a ještě jedna věc, pořád chcete Minecraft, pořád neustále mi píšete, až zase natáčím Minecraft a takhle, takže jo, budu natáčet Minecraft, mám to v plánu, ještě nevím přes nějaký mod, k Fossil se vrátím až díl, až tam toho bude zase víc, ale taky se k němu vrátím, ale zatím budu natáčet nějaký jiný mod. Tak a teďka už zase nevím, jak se to ovládá, v minulém díle jsme se dostali vlastně sem na tady to místo, to je jak kdyby začala nějaká nová kapitola nebo takhle, a v minulých dílech jsme ještě chodili s tím trolem, ale nechoď ke mně, nechoď ke mně, já zkusím to projít, ale oni jdou, au, to je těžký, to je moc těžký, můžu s tím machat nějak, jo dobrý, takže já když tak budu, kš, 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 dobrý, on ustupuje, je to dobrý, ne, jdi pryč, jedeš příšero. A on utíká, dobrý. Ty taky. Uteč, uteč, boj se mě. Boj se mě. Boj se, no utíkej. Kš, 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 kš. Ne, že na mě vyskočíš. Utíkej, uteč. On nechce, no hurá. Víte, boj se mě, to je dobrý. Dokud se budou bát. Je tu ten fakt, že já se jich taky bojím, ale oni se mě snad bojí víc. Tak, tam jsou další oči, což je úplně super, tady se radši někdo oběsil, taky mám chuť se oběsit, ale nebojte. Ježišmarja, pojď ke mně, bratřičku, nechoď tak daleko ode mě. Já bych se taky radši oběsila, než abych se nechala sežrat. Oni určitě tam nemůžou vyskočit, nebo myslíte, že no nemůžou, protože to by ty těla už byly sežraný. Uteč, pse! Blku, uteč. Vlčáku, utíkej, nebo tě sežeru. Vidíte, to pomohlo. Hej, další, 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 další. Hele, ty běž taky, ty běž taky. Umím machat, vidíš to? No hele, jsem ho málem trefila do tlaby, on zakňučil. Vidíte, jak rychle zdrhnul? Dostává se do světla, dostává se do světla. Na hřbitov! Super, tak já se rovnou můžu asi nechat pohřbít. Já vám to zahodil, pane bože, ty jsi blázen. Počkej, běž za ním. Já už to zase neumím ovládat. Takže právě, jak jsme to říkali, toho blondiáka musím držet napravo, abych to uměla ovládat. Že jo, určitě to tak bylo. Takže můžeme jít asi dál. O, tady si zase můžeme sednout. A můžu si udělat screen. Ne, nechci si dělat screen hřbitova. Jdem dál. Než mě tam někdo pohřbí na lavičce, tyjo. Tady nikde nikdo není, jako ne, že bych tady mě čekala. Běž doprava, tak. Ne, že bych tady čekala mrtvoly nebo zombíky nebo takhle, ale někdo živej by tu přece jen mohl být. Je někdo doma? Halo?
Nerada vás budím, já vůbec totiž... Já se ztratila hodinky, já nevím, kolik je hodin, omlouvám se. Omlouvám se! Nejsi mrtvola? Vypadá to, že to žije! Dobrý den, neuděláš mu zase nějaký naschvál. Hej, nech mu to! Víš co, mluv s ním radši ty. Než ten zombík po nás vyskočí. Nejsi zombík? No, ukáž nám, kam mám. Jo, ty jdeš s náma, ty jdeš... Počkej, kluku! Kluku, on tě šoupe, to je špatný. Jo, on nám jde otevřít bránu. Asi. Počkej, pane, nejsou tam zombíci? Nejsou... Já tam vidím pavučiny, přijde mi to, nejsou tam pavuky. To radši zombíky než nebo pavuky radši než zombíky. Jo, jo, tam tudy, super, díky moc, děkuju, pane. Jdete do zdi, víte to? Děkuju, naschle. Já už nemám, počkejte, nezavírejte ty vrata. Nezavír, kam jdeš? To snad ne, co dělá, ne, on ho zachránil, on ho zachránil. Co teď, my tam stejně musíme skočit. Vidíš, neměl si jí zahazovat. Počkej, pluj k němu, plujte na sebe zase. Chytni se ho, proč se ho nechytneš? Už se ho držíš? Jo, už se ho drží, je to dobrý. Je to v mokru ve vodě, ale nevadí, to zvládám, koukejte. On se ho drží, takže se neutopí určitě, protože se ho prostě vždycky musí takhle držet. A koukejte, hují, to zvládám, to je jak tobogán. Dobrý, vidíte? Přistali jsme. Naprosto bezpečný. A teď tady opatrně, jo? Ne. Umíš chodit opatrně. Dobrý. Ježiš, oni mi nahánějí hruzu. V pohodě. Zvládli jsme to, já jsem to říkal, protože jsou dobrý. Cs, nějaký psi. Slyšela jsem něco? Já myslím, že jsem slyšela psi. Já se jich bojím. Ne, nebojím, samozřejmě, že nebojím. Tady si můžeme sednout a uděláme si krásný screen. Jo, tady si uděláme nádherný screen. Takže... Sedli si? Čím se dělá ten screen? F... 12? Je to tam. Dobrý, máme screen. Když oni se tady dělají fakt ty screeny strašně dobře. Trochu jsem zapomněla, jak se ovládá kamera. Jo, myslím, že jsem na to přišla. Dobrý, jdem dál. Chtělo by to tu zase nějakého hodného obra, který by nám pomáhal. A který by... Ne, nedotočila jsem Frostíku. A který by... mlátil vlky přes tlamičku. Mimochodem Frosty, který teďka psal, jak jste si všimli, na Steam, tak ten mi posílal úplně úžasný balíček, já jsem z toho měla strašnou radost, nebo ještě pořád mám z toho úplně strašnou radost. Kdyby vás to někoho zajímalo, tak jsem to fotila, je to na Facebooku, takže opět další důvod, proč sledovat Facebook, nepíš. takže teďka já si musím zase do vody, to je blbost, ne? Nebo, počkej, otočte tu kameru, já tam chci vidět. Já tam nemůžu to otočit. Pojdem do vody, hele, chytni se mě zase. Nemůžu do vody. Ha! To nepřeplavu! Tak kam mám jít? Tudy jsem přišla! Pane bože, jak jsem se sem dostala zpátky? Jak jsem to udělala? Já mám jít tam nedníž? To jste mi to nemohli říct dřív. Ach jo, já bych měla méně mluvit a víc přemýšlet. To je tím, že mluvím, protože já když mluvím, tak já se nesoustředím pak tolik na tu hru a já prostě dělám takyhle kraviny. Já za to nemůžu. Dobrý, svedla jsem to na vás, je to v pohodě. Ne, ve skutečnosti vás mám ráda. Ale ne, zase skákání. On spadnul, ten druhý, pane bože, ne. Ne! Dobrý, teď to zvládnu, koukejte. Jeden. Počkej, kam jdeš ty? Druhej. Tak. A teď se musím víc soustředit, takže... jsem naprosto soustředěná. S tímhle se zastavím se! Jo, dobrý. Dobrý. Teď půjdu zase s tímhle. Hop. Ne, to byla past! Já jsem nemohla tak rychle přemýšlet, abych rychle skákala s tím nalevo a pak rychle... Ježíš, aha, já jsem tam měla spadnout. Ach bože, já mám ovládat oba dva najednou. To snad ne. Chytněte se.
Už držím to, aby se chytli. Jo, dobrý, jeden se chytnul. Drž se. Jo, dobrý, jsi dobrý. A ten druhý se tam chytnul někde. Jo, dobrý. Ah, je to v suchu. Že se to mám chytnout? Teď to celý spadne, děláš si srandu? Vidíš, já jsem polomrtvá, ty musíš za mnou. Dobře, radši za mnou nechoď, nebo to zase celý spadne. Už to známe. Hop. Ježíš Maria. Dobrý. Pojď, tam je nějaký hýbající se strom. Tady je spousta hýbajících se stromů, pane bože. Dejte to pryč. Ono to po mně šmatá. Ne, hejbající stromy jsou špatný. A co s tím mám jako udělat? Já se pořád držím, jo, les, takhle. Teď tam, ne, fajn, já asi očividně musím přijít na to, jak se dostat. S tamhle tím hejbat nemůžu. Takže... Aha! To je dobrý. Dobře. Koukejte, já jsem dobrá. Ty stromy na mě koukají. Já sice vůbec nevím, kde mají oči, ale očividně na mě nemůžou, protože se jenom koukají a nic nedělají. Tady půjdu trochu níž, protože tenhle vypadá dost špatně, že... Tak, tady půjdu ještě níž. Nemůžeš, co? Jen si koukej, paře se. Tupej pařez. Všichni jste tupí pařezi. Nemůžete na mě, nemůžete. Tady bych teoreticky mohla už vylézt, ale já předpokládám, že tady ještě vylézat nemám, takže... Víš, s těma praskama mám pryč, sokra. Kš. Tady už budu moc vylézt. Nekoukejte na mě. Nebo se klidně koukejte na něco, na co v životě nedosáhnete. Nemůžete, viď? Tady už bych mohla. Ale ne! Oh, on mě schodil! No to snad ne! Jo, dobrý. Jsme zase v mokru. Zachraň ho, bráško, zachraň ho! Jo, počkej, to musí zase plavat. No to snad ne! Chytni ho! Dobrý, už ho držím! Nahoru! To zvládneš! Neboj se, zachráníš ho, on určitě neumře. To přece nejde, aby umřel. Za co bych pak hrála, že jo? No, dobrý, myslím, že to dal. Myslím, že ho zachránil líp, než tamten zachránil tu svoji mamku, jestli si pamatujete na začátku. Musíš první pomoct, sakra, nevíš, jak se dělá. No vidíš, já jsem ti říkal, že bude žít. V pohodě, hele, myslím, že už jste zatraceně blízko. Určitě brzo zachráníte svého otce. Tam to nejde, tak jdem dál. Co když tady budou zase psi? Musíte když tak skočit do vody, oni se určitě bojí vody. Já myslím, že ne, ale pš, to oni nevědí, že to není pravda určitě. Ha! Koukejte, ono se to vlní! Pane bože, já myslím, že už jsem mrtvá. Ha! Ruka! Já nejdu na ruku. To je určitě nějaká ženská, ženský jsou vždycky špatný. Vždycky věštíš zlo. Znamená zlo. Nebo jak to říct. Proč jste na tu ruku vešli? Dobrý den, já jsem nic takyho neřekla, to byli oni. To je mamka její? Nemluv si nic, vždyť ona je mrtvá. Já jsem říkala, že to budou zombici. Nechoď k ní tak blízko, vidíte rozmazaně. Oh, ona někoho drží, to je otec. Zachraňte otce, aspoň. Co ti je, bráško? Ona tě hypnotizuje, já už jsem na to přišla. Já s tím nemůžu hejbat. Ona tě nekoukej do očí. Teti, prober se. Co mám jako... Tati! Mami! Nekoukej, nehypnotizuj ho, pichni do oka. Pichni do oka, do pytle. Otče, tati. No prober ho. No hurá, probrá se Co děláš? Proč mě mlátíš? Proboha, proč mě mlátíš?
Prober se, bráko! Co mi to děláš? Ona tě ze zombíkovatila. No tak! On mě už krtil. Aha, to byl sen. Já jsem říkala, že už jsem mrtvá. Vidíte, byla jsem mrtvá na chvíli. Díky bohu jsem živá. Teď už zase můžu bojovat proti vlkům, super. Tak jo, takže jako by se nic nedělo, jako by jsme se neutopili, jako by jsme nedostali nakladačko od svého bráchy a jdeme dál. Jdem, tak. To je zase další nová kapitola, že? To bych to mohla ukončit. A to bych to fakt mohla ukončit. Takže vyskočím na první kamen, otočím se, zamávám. Dobře, tomu dejme tomu. A louším se, já jdu natáčet ještě dál, natočím zase o něco víc dílu, abych to měla přednatočený, abych mohla vydávat pořád, abyste měli video každý den a byli spokojení a tak dál, takže se mějte u dalších dílů, ahoj.